Hezký den přejeme všem. Vážení diváci, dovolte, abych představila již po čtvrté našeho známého, milého Jasnovice, Ruminka Ivanova. Dobrý den. Řekla jsem to správně. Zdravím. Správně, jako vždy. Po čtyři už musí být správně. Já ti říkám Ruminku, protože prostě to nedokážu říct Rumen. No, tak to je jedno. Důležité, že jsme tady a budeme o něčem užiteční. To jo, si myslím. To rozhodně. Čím začneme, tím nejtěžším? Současná situace v Evropě, vůbec na celém světě, migrace z arabských států, z Afriky. Zbětko, podle mě všechno je teď velmi důležité. Každá situace je důležitá. I lidé, i lidstvo, i situace, všechno možné. Nemáme velká odpovědnost teď momentálně, lidstvo. A si myslím, že i když začneme s tím uprchlíky, taky bude dobrý. Mně to je jedno, jak začneme. Tak začneme úplně jakoby třeba všeobecně. Aby nebylo politicky moc s tím uprchlíky. Jak vnímáš celkovou situaci, co se děje? Spousta lidí je znepokojených a spousta lidí zase to vnímá jako výzvu projevit svoji lidskost, to, co se děje v Evropě a vůbec svým způsobem v polovině světa. Já se omluvám nejdřív, že do dneska jsem neměl čas, abych se podíval sám na ty všechny pořady, co jsme natočili. Neměl jsem čas, to si přiznávám. Ale si pamatuju, že před pár roky, myslím poprvé, jsem říkal, že lidé už začínají měnit energie. A máme velká odpovědnost. A to znamená, že každý musí se soustředit na sobě. Ne na ty ostatní lidé. Mm-hmm. Protože to je jediná energie, která nám pomůže. Teď za 3 roky nebo 4 už to píšou všude i vědci, že jediná věc, které si máme soustředit, je sami na sebe. Ani ještě nemůžeme zvládnout ta mužská energie, hodně lidí. Nemluvím jako jenom chlapi. I ženský mají mužská energie v sobě, některý, že jo. Takže to znamená, že všichni musíme se soustředit u naše láska, sam sebe láska, nebo jak se to, no. A dál už můžeme pokračovat. Teďkom už konečně se stává nejčistá gama energie, to je gamma světlo, které nyní nevidíme. Už i vědci to dokázali, že to je jediná energie, která za okamžik může zničit nebo změnit genetiku člověka. Genetická informace. Já jsem to před 3 roky neviděl, jak to mám vysvětlit, dneska už vím. A vím, že to funguje. A že na konci roku taky jsem říkal, že lidé se mají už trošku změnit, že budou takové situace, že budou konflikty mezi státy, to jsem říkal taky. Ale lidé díky tomu, že jsou hodní, dobrosrdeční, bude jako v pohodě. A co se týká ti, co jsou hodní a dobrosrdeční, ty budou v pohodě a ti, co nejsou? A ti, kteří jsou dobrosrdeční, kteří nosí u sebe ta dobrota, ten plus, natvrdo můžu říct, že budou se došagnout do nejlepší energie, která je bezhraničná energie. Ta svobodná energie, která má to božská? Každý, ano, každý, který musí dostat. A ti, kteří jsou minus, lidé, já vím, že neexistují zlí lidé, to je negativní energie, oni jsou vyděsení prostě, oni za to nemůžou, ani si nevšimají. Tam to jsou ti starý programy, už tam si ničí všechno. Takže Ruminku, když to přeložím ještě třeba do té mý řeči, znamená to, že každá akce má teď mnohem rychlejší reakci. Že to, co uděláme správně, se nám vrací. Stejně tak to, co uděláme chybně, to znamená všechny takové ty nehezký, destruktivní formy chování, myšlení se nám o to rychleji vrací. Přesně, že to nezůstává někde viset ve vesmíru zase další 20 let, 30 let, ale že ta zpětná vazba je mnohem rychlejší. Neli okamžitá? Přesně tak to je. Mm-hmm. To je ta gamma energie. I fyzici to můžou dokázat, i všechny věci to ví, co je gamma energie. I některý lidé, kteří se zabývají s tím. Ale já jsem chtěl říct, že ti minusoví lidé, musíme mluvit o nich trošku, aby si nemysleli, že můžou utéct někam. Teďko mají každý odpovědnost. To jsou staré programy, které už se jako mění. A ti lidé, kteří chtějí být zlí, nebo to je jedno, nebo udržovat negativní energie, oni zůstanou tam. Nebude žádný pochyb nahoru. To už 100% a natvrdo můžu to říct. Myslíš jako v tom svým malým pekle? V těch nízkých vibracích? Ano, ano. Protože to je něco úplně jinak. Jako ta energie ti to zlo zmrazí a dá možnost na ta dobrota. A když se nebude ti vyvíjet?
A teď začínají už jak nahoru, a ty zákony, tak i dolů. Jak si říkala, každá akce má svoje reakce, to znamená, že nahoru dobrosrdeční lidé budou napojeni nahoru. Ale tam je systém, my musíme dělat všechno podle ten systém. To je holograma, který my ještě nerozumíme. A teď je to pátá dimenzie, jak každý to mluvil, ta pátá dimenzie, že my budeme vedeni díky ta holograma, aby jsme byli, dělali jenom dobrota. Ti ostatní budou zmrazeni. A ještě jsem chtěl říct, že to zlo už nebude fungovat vůbec. Chtěl jsem říct, že jak jsou nahoru zákony, tak jsou i dolů. Že dneska nemůže člověk se zbudit ráno, protože je zlý, aby na někoho ublížil nebo mu dělat něco špatný. Okamžitě se to vrátí. Okamžitě. Všechno je. To je naše odpovědnost. Lidé musí pochopit, že už konečně musíme se soustředit sami na sebe a začínáme ta sebeláska jako podporovat. To je jediná energie, která nám pomůže. To je nejtěžší. Sebeláska, sebeúcta, protože dříve vlastně ten život na planetě Zemi nebyl v tom podporován. Všichni byli orientovaní na venek. Možná pár náboženství, jako jsou buddhisti, jako je buddhismus, podporovali práci na sobě a cestu k sobě. Ale vlastně ostatní režimy to nepodporovali. Naopak, oni to odmítali. No já řeknu jinak. Vždycky i biblijské bylo napsané tři symbola. Naděje, víra a láska. My jsme žili v ta naděje, jako 6000 let. To je ta mužská energie. Díky naší strategie a logika my jsme si kreslili ta naděje. Teď už se mění ženský princip, ta víra. Pustíme emocie, které nám pomůžou, aby jsme začínali ta víra jako rozpracovat. A díky tomu, že otvíráme čtvrtá dimenzie, ta víra začne hned pátá dimenzie. Všechny otevřené emocie se napojí ten rozum. A tam je ta láska, to je ten třetí symbol, který my musíme splnit. A hodně lidí si neuvědomují, protože oni se bojí, že nestíhá v životě. To furt říkám a mluvím, to, mně to je jedno, jestli stíhají nebo ne, nebo rozumíš mi, Ožvětko? Protože my jsme odpovědní sami na sebe. Hodně lidí přijdou za náma a řekne, no, ten je žádný jasný vidět, nic nepochopil a nic to, protože nechtějí. Jak je to možné, člověk pomáhá na jedni 100% a na druhý vůbec ne? To znamená, že někteří nedovolí, někteří dovolí. Ale to je naše, každý si vybral svůj život. My nemůžeme se tam jako napojit ten život. To už je ta pátá dimenze. Nebo je to o vývoji. Ten, který ještě hodně používá svůj rozum a vlastně vnímá svět jenom skrze rozum, tak je možná v nějaký té počáteční fázi svého vývoje, až jednoho dne pochopit, že je to jenom jedna část nebo jedna možnost vnímání světa a začne používat i tu pravou hemisféru, i tu intuici. Jenom pokud chceme. Mm-hmm. A to je naše odpovědnost. A někteří jsou dál, prostě už dokážou používat tu intuici a vnímání světa ještě mnohem širší dimenzí. To je super, ale vždycky ti první lidé, kteří to pochopili, jsou nejvíc trestaní, že jo? Jo, to tak, rozhodně. Takže, ale oni za to nemůžou. Teď všechno se mění za okamžik. Na konci měsíce všechny výměny 28 už všude píšou. Všechny médii mluví o tom, nevím, v České republice, neznám, já to čtu v Bulharsku, co se děje. Že tam jsou otevřeny hodně energetické portály momentálně, nejsilnější. Nejenom z bulharské jako, informace to čtu, i jinde jako americké informace, to je jedno. Ale nemluvím i o Bulharsku, ale mluvím, že teď se všechno mění. A naše lidstvo, jestli jsme v Česku, nebo v Bulharsku, nebo cokoliv, my musíme se soustředit jenom v ta dobroto, aby jsme si pomohli. Čili začít používat srdíčko, tak. Ne rozum. Ano. Mm-hmm. To rozum a srdíčko, ale nejdřív musíme používat ty emoce, pustit. A hodně lidí to nepustí. Oni používají slovo musím, nestíhám. Já v poslední 2 roky slyším jenom lidi, jak mluví o prachy. Nikdo go nic nezajímá. Pak jsem říkal předtím, to si pamatuju, že nesmíme být sprostí. Nesmíme chodit jak svobodné elektrony, oni vícou, jako, ale oni za to nemůžou, ti lidi. On chodí dopředu, kuka někde vzadu, ještě nadává, že se nabural vedle tebe. A to je strašné, to je. On už ublíží tvoje
soukromá intimná aura, protože každý člověk má intimná aura. Ona je 20 cm od nás. A když se nabůra, ještě ti nadávám, ty nalepí se negativní energie. A díky tomu musíme se naučit konečně, já dlouho jsem chtěl o tom mluvit, a hodně lidi mi prosili, jako psali mi, jak se máme bránit od těch negativních věcí. Mm-hmm. Já otevřeně řeknu, poprvé v celé Evropě jsem byl, to všechny známe, věštil jsem všude, to všechny známe. Na některé jsem pomáhal, na některé ne, to nemusím na všechny pomáhat. To je, jestli chtějí nebo ne. Ti, kteří chtějí, oni si pomůžou díky mně, ale ti, kteří nechtějí, já nejsem psycholog. Ale chtěl jsem říct, že tady jako v České republice tolik slovo prokletí jsem neslyšel. Tady každý, skoro, hodně lidé jsou jako trpí prokletí. Z minulý životy, nevím co, protože byla hodně zemské energie. Já předtím jsem řekl, že tady Praha je, Zürich a Paříž jsou nejzemské energie. A tam je to samé, ale tady jsem viděl takové strašně negativní, kdysi z minulosti energie, které se mají vyčistit. A vyčistili se už? Ne, hodně lidé nechtějí to poslouchat, protože já řeknu jednoduchý. Například přijde někdo a mu řekneš, že on má prokletí. Jasně, já to vím, ale kolik to bude stát? No tam jsou profesionálové, já to zvládnu sám. OK, zvládne to sám. Za měsíc volá, říká, že je ještě hůř. Pak říkám, profesionálové, každá věc něco stojí. Tak, proto je to prokletí, protože někdo byl okecený finančně, on to proklel ten druhý. Ale já nemluvím vůbec o prachy, ale lidé spočítají. No to pro mě je drahý, já to nebudu dávat. Takže já nechápu, člověk, u nás všechny lidé platí všechno možné, aby žili jako normálně. Postavíme dům, i když se nový, někdo osvícíme, nastartujeme a pak, aby jsme žili. No. Tak tady je něco trošku jinak. Já nikoho nenutím na nic, jenom jim řeknu, oni to zvládají sami, za chvíli vidí, že nezvládají, potom jsou naštvaní, protože si myslí, že musíme ušetřit. OK, ty ušetříš dneska, nemluvím vůbec o prachy. No, ale tvoje dítě roste v to prokletí, nebo to jsou energie, které my nevidíme. To je ta gama energie, která čistí, ale ti, kteří jsou v minusu, nezůstanou v minus. Ti, kteří jsou v plus, lidé se musí trošku naučit, podle mě, aby přijímali věci. Oni nepřijímal. Duch balón. Každý si myslí, dneska jsem se zbudil, já jsem jasnovidec a léčím ještě. Teď jsem, nechci mluvit o nikoho, ale viděl jsem v internete na paní, která dělala přes 2000 věcí. Já říkám, no tam musí být to. Bůh dělal dvě věci a ta paní uměla 2000, tam byly napsány, že všechno čistí a léčí. Já říkám, já musím se objednat tam, na ta paní. Když jsem se podělal, ona má 6 měsíce dopředu plno. Takže nebudu čekat, ale možná se objednám. Nebudu mluvit o ta paní. Je opravdu tak dobrá, ale, nebo? No, já ještě biblejský můžu říct si, nemluvím o Biblii, ale ten, který umí, on se soustředí na jedna věc. Například, existují lidi, kteří léčí, existují lidi, kteří věští, existuje Ježíš, který dělal zázraky, ale cesta byla jedna. Například, pak mluvím o Vanga. Vanga dělala jedna věc. Potom, já dělám jedna věc, ty děláš jedna věc. Tetko, momentálně. Ty nemůžeš dneska v televizi, za chvíli léčíš 10 lidí, tam děláš nevím co, přednášky všechno, aby si ukazovalo na lidi. Ano, ale to je ta v té cestě. Ale aby si mrtví lidi jako vylečil, aby si uživili zase, to nejde, že jo? Tak. A hodně lidi si myslí, že i to můžu udělat. A ještě zmatí i ten člověk, který potřebuje, a oni neví, kam mají ty lidi. To si myslím já, to je můj názor. A tentokrát jsem řekl, že trošku na tvrdu budu mluvit, protože my fakt lidstvo musíme pochopit pár věcí. Každý už má plný zuby z ty krásné slova, z ty dokonalé řeči. Všichni vidí angely, OK, ale ten angel do dneska na nikomu nepomohl. Že je to tak? Podle mě nevím. Takže jak teď z toho ven? Když se soustředíme sami na sebe, my začneme ty emoce používat jako šestý smysl, cokoliv, láska, všechno možné, a sami nás odvedou na ta správná cestě. Protože když člověk má šestý smysl nebo jakákoliv emoce v sobě pozitivná, on okamžitě pochopí, který člověk je užitečný a který ne. To myslím. Ne, že já něco mluvím, že přesvědčím lidi na to. Ne. Prostě máme všechno jednoduché. Stačí, když to pochopíme.
Někteří lidé nechtějí to pochopit, myslí, že se schovají tady na Zemi, ale ta energie přichází z galaktiky, z celé galaktiky. Takže jak ta tráva bude změněna, tak ty zvířata budou změněny, tak i lidstvo bude změněno, všechny živé tvoře. A já neděsím lidi, protože to je krásná energie. My teď poprvé se dostáváme do nejvyšší vibrace. A ti, kteří jsou napojeni na ty nejvyšší... Po tisíci letech, viď? 30 milionů let. Ano. A poprvé jsme na ta nejčistá vibrace. Naše lidstvo, ale hodně jsme trpili na to. My jsme si to zasloužili. Už lidstvo by jsme se trošku změnili, by jsme trošku žijeli. Ale pak říkám, ti, kteří chtějí. Ty jsi na začátku rozhovoru mluvil o ženských energií. Mm-hmm. Znamená to, že teď nastupuje období, kdy bude převládat ta jinová energie. Ona už 3 roky funguje, ta ženská energie. Ale co jsem chtěl říct předtím, a nedořekl jsem to, ženský budou první, to je jasné. Okamžitě se napojí, ale nesmí být agresivní. Hodně ženský se napojili, všechno super, ale některé nesnaší ta energie, jako ta ženská energie, protože strašně rychle funguje u ženský a začínají ubližovat chlapi. Chlapská energie trošku pomalu, tětko, že jo? I chlapi jsme second hand. Z té energie, tak to říkám. Tak schválně. 1000 let jste vládli, no, že? Tisíce let tady byla patriarchální. Ale jo, ale teď si představte jako ženská energie. Maminka má dítě. 2 děti. Jedno je nemocný a jedno je zdravý. Na který pomůže maminka? Na to nemocný. A jak mu pomůže? Když mu nedává facky. A když pečuje. My jsme jako děti, tětko. My poprvé vstupíme do té energie. Hodně chlapi jsme vyděsení. Jako u té věci. Některé ženské taky jsou s mužské energie, taky jsou vyděsení. Oni se chovají jak generáli, ubližuje všechny kolem sebe, myslí, že to je správně, co dělají, ale myslím, že tam se musí udělat trošku přesně ta sebeláska. Protože jim chybí láska. Láska, sebeláska. Ale nie schráněný vedle, ona venku někde, mm-hmm. Ona je u nás láska. Tak vevnitř, že? Když člověk chce láska, musí rozpálit svoje láska a přitahuje ty lidi, kteří ho budou milovat. Když člověk chce, aby byl šťastný, on rozpálí sám v sobě štěstí. A štěstí podle mě je jednoduchá věc. Ráno se zbudíš a víš, že jsi se zbudil. Já to beru jinak, štěstí. A mám dlouhodobí lidi, kteří mi mají rádi. Po mně to je štěstí. Budu naštvaný, když se nezbudím ráno. To už nebudu šťastný. Už nebudeš ani naštvaný. No, budu. Ale tam ta duše bude. Protože nemůžu uvidět ty lidi, kteří mám rád. Že? To je. To je naše štěstí a naše všechny věci. My teď musíme se soustředit na ty věci. Nemluvíme o prachy, nemluvíme o ten zmatek, nemluvíme, nejsme se napojili a to je absolutně normálně. Že každý je vyděsený, že každý, ale musíme se soustředit sami na sebe. Tak říkal jsem kdysi, že lidé musí si zlepšit vztahy. OK, nemusíme zlepšit, zkusíme to. My dáme ten jako možnost na ten vztah, ale ten, když nechce, vy nemůžete ho zabít za to, že on nechce si změnit vztah. Hodně lidi mi psali, já jsem zkusil s maminka, ona nechce, to je její věc, to neznamená, že je grích. Některé lidi pochopili trošku, těžký, ale v životě je těžký a dobrosrdečné věci. Tak když neskusíte, zkusíte s maminka a nefunguje, zkusíte s kamarády. A hodně lidi říkají, já mu to neodpuštím, nebo já jí to neodpuštím, a se peče nevím kde, v peklo. A říkám, to jsou těžké věci, to nemusíme mluvit ty věci, podle mě. Ale pak říkám, nikogo nemůže nesoudit. Tětko muž je jinak. Dlouho jsem se těšil trošku, aby Země něco udělala pro lidstvo, aby se zpamatovali. Všichni si myslíme, že jsme tady navždy, a my neumřeme a ti ostatní lidi umřou a my ne. To je jasné, to je ten program na věčnost. Ale oni teď 50 let bude tady fungovat a ta věčnost bude, až když půjdeme nahoru. Tam je ten program navždy u nás zakodovaný. Ale každý musí jít přes ta smrt. Jistě ta hmota tady má svoji nějakou konečnou fázi. Ano, ale to je ten program u nás, který nechápeme, že jo? Potom máme, no možná ji nechápeme v tom smyslu, že děláme třeba špatné věci a myslíme si, že to můžeme dělat do nekonečna. To jsem chtěl říct, ano. Mm-hmm. Že můžeme dělat všechny, ubližovat cokoliv, my nebudeme potrestaní, my se schováme někde, ne. Každý je odpovědný. Musíme pochopit to prostě.
Pak říkám, jak jsou nahoru zákony, systém taky tady dolů, tak je v ta dobrota, v to světlo i v té tmavé straně nebo v tam, v to peklo, taky jsou zákony. Nemůže se dneska čarodějka zbudit, oni moc dobře ví, že ta čarodějka nemůže se zbudit, ten včera jí řekl něco, ona ho začaruje. Tam vůbec nejde. Bylo před 2 roky, 3, teď už ne. Oni sami to ví. No já nikogo nechci mluvit, jako i v tí svatí lidé, jako si myslí lidé, že jsou svatí, ráno se zbudí, 1000 angelů lítají kolem ten člověk, on léčí 200 lidí, za 2 dny mu volají ti 200 lidí, že jsou ještě nemocní, angeli si lítají a tak, tam je systém, tam nemůžeme si dělat, jako co nás napadne. A to jediná věc je ten hologram, dostaneme, když otěžeme naše emoce. To je ta gama energie, která nám změní tetkom na každou životvář, změní ty vibrace, genetické vibrace. To je dobrý, co? To se právě děje, že? No, teď máme ještě pár dní. Všude je napsáno 28. měsíc, jak bude vypadat, všechno. Mluvíš o září. Tetkom ten měsíc. September. September, ano. Tam už je to galaktický, tak nikdo nemůže utéct. My jsme jako... To mám říct, jako... Prach. Pročinka, jak se řekne? Takový malý mikron. Jak se říká v češtině? Atom. Malý atom, celá galaktika. No. No. To je bohužel, nic nemůžeme udělat. Lidstvo jsme... Taková buňka jsme. Buňka, ano. Teď čekám na další otázku. Na tě uprchlice, že jo? Ano. Já jsem říkal, že budou konflikty mezi státy, že budou lidé, to jsem neřekl všechno, abych nepřipravil lidé, aby se neděsili, ale viděl jsem, že to tak bude. A prvna, která bude pomáhat, je Evropa. Díky tomu, že Evropa pomůže, přitáhne energie jako na ta sebeláska. Protože to je ta odpovědnost, když můžeme pomoct na ty lidi, kteří potřebují. A my máme ten úkol na ty uprchlice. Každý se bojí, to je jasné, ale já jsem skoro zažil taková věc. Byl jsem cizinec taky, nebyl jsem uprchlík, ale jsem byl cizinec a jsem byl v cizí stát a jsem z ničeho nic jsem tam šel i na ulici jsem žil a říkám, no, Bůh mi pomůže. No, ne Bůh, já sám si pomůžu. OK, tak jsem začínal si pomáhat postupně všechno. Ti lidé mají to sami. Oni utíkají a neví, kam utíká. On neví, co se děje, všechno. Jo, v Bulharsku taky jsme měli před 2 roky, myslím, od Syrie lidé. Ale oni tam, když udělali nějaké vyšetření policajti, začínali dělat problémy, že oni byli všechny kriminálky. Měli dosi jako alibi kriminálky, jak se řekne? Byli kriminalisti? Ano, jako kriminalisti. Ale to je jedno, jestli jsou kriminalisti. Oni jsou lidi, oni utíkají, protože chtějí žít. Jediný stát byl Bulharsko, který ji vzal, nikdo ji nechtěl. Tam. A to je náš úkol tětkom, aby jsme byli trošku víc na ten ostatní odpovědný. Pomoc, to je jediná věc. A ta pomoc otěže možnosti jako úspěch. Mm-hmm. Když pomůžeš na někoho, dáváš i na ten úspěch, i ti sám si otěžeš ty cesty na úspěch. Nikdo nemluví o prachy. Lidé, když mluví o prachy, to znamená, že žádný úspěch nemá. On může spočítat ty prachy od rána do večera, to není energie. Energie je úspěch. Musíme se trošku naučit správně mluvit. Víš, Romenko, já mám takový pocit, že my jsme tu první pomoc, kterou jsme měli skutečně poskytnout, trochu zameškali. Že jsme měli nejdříve pomoct těm lidem v těch zemích, které byly postiženi. Oni by se potom nestěhovali k nám, že by nemigrovali, protože prostě nikdo nechce odejít ze svého domova. Nikdo nechce odejít ze své země, když nemusí. To je trošku politika. Oni bohužel špatná jsou tady. Politika. Ano, špatná politika. Špatná. A tak kdyby teda... Všechny okolní státy, které jsou na tom velmi dobře reagovali dřív a viděli, co se tam děje, proč se to děje, všichni vědí, proč se to děje, co se tam děje, tak by předešli tomu velkému exodu, prostě té obrovské migraci. Takže to jsme promeškali, teď to má daleko větší následky a je tam i takový zajímavý aspekt. Vím, já mluvím jako o ta duchovná pomoc, jinak, že to určitě, politika určitě. Je to udělala. Ta pomoc trošku. Je v pořádku, jo, ale... Já tvrdu řeknu takhle. Američani zkusili přes Rusku najdřív. Tak to řekl za mě.
přes Rusko. Putin samozřejmě to nechci v politika mluvit vůbec, ale všichni to jsme pochopili, že Putin to nedovolí, že Rusko budou jedný, ten první stav, který pomůže nás na celý svět. To víme všichni, jasnovidci, nevím ti ostatní, kteří se zabývají, možno i to ví. Tak když to se nepovedlo v Amerika, jako v Rusku, ti Američané, tak oni zkusili jinak s tím uprchlíci. Udělali tam, rozpálili strach v to najzlom, Arabie, Arabsko, ano, podpořili to. Že jo, a zkusili s tím druhé straně, aby vyděsili, proto Evropskou unii, lidi si pomáhají. Oni vytvořili ta Evropskou unii, aby Amerika něco neudělala na lidi. Amerika bude potrestaná, Řecko taky budou potrestaní, já to vím, protože Řekové se musí naučit být smíření. Oni jsou strašné, oni jsou hodní lidé, ale mají strašně silný ego, oni jsou úplně jiní a oni jsou v tom program, aby se naučili trošku smíržet. Oni budou jedni... Myslíš, jako pokory? Nebude pokory, oni si myslí, že jsou božský lidé. Že se mají naučit ty pokory, tak si to myslím. Nebude no, tak pokoru nevím, co znamená, ale já vím, že Řecko to natvrdo říká, my vím, že to bude, nevím kdy, že ti uprchlíci budou ještě i Řekovi. Protože tam je čeká strašná velká krize. Oni sami si to udělali. Oni jsou, jak říkáš, nepokorní, ale oni jsou paličatí, oni jsou dutí, protože kultura začíná od Řecko, všechno začíná od Řecko. Já jsem byl v Řecku, viděl jsem v autobuse, řecky neumím, moje maminko umí, jak on projde se s ten autobus, nadává na ten kostel, na Matka Marie a ještě si kříži žil. To nikdy jsem neviděl v životě, v Řecku jsem viděl. Tak to je jedno. Každý národ si něco vybral, svoje historie, to je jedno. My taky jsme v krize, taky to trpíme, protože my Bulhari jsme strašně paličatí. No, teď už jsme pochopili, že nemusíme být paličatí. Teď musíme pochopit, že nemusíme být i zlí. Teď je ta další emoce, které máme pochopit a zavřít u sebe. Cokoliv udělají lidé, stejně jsme na ten správný hologram, který se zhoru nás posiluje. Buď Bulharsko, nebo to. Já vím, nechválím vůbec Česká republika, ale čtu občas. V Ukrajině byl nějaký incident, první stát, který pomáhá Česká republika. Uprchlíci, nevím, co se stane, první stát, který pomáhá Česká republika. Teď Česká republika staví baráky, takový malý, tak bungala, nebo jak mu to říkají. Protože slaví, no. Protože v Německu něco. Proč Němci se nepostaví a Češi pomáhají zase? Ne, Němci tam proč taky furt Česká republika taky musí, pomáhají. No jasně, ale proč furt Česká republika musí být prvná? Proč někdo nepomůže na Česká republika? Ty nám tak hezky fandíš. Ne, fandím. Já se ptám, protože tak OK, malý národ, nejsou jako ty první, jak Američané, Švýcarsko, ty Kanadě, všechno, ale jak oni jsou schopni, ty lidé, aby pomáhali, aby za rok, dva se změnili, teď já vidím, hodně lidí se mění už pozitivně. České republice? Nebo no to, celkově myslíš? Mluvím tě tu Česká republika, jak za tři roky, když jsem se ukázal poprvé v televizi, do dneska 40% jsou nahoru duchovní lidé. I ti právě myslím, lidé duchovní, ne ti takový jako... Materialisti. No, materialisti, naučili se krásně mluvit a všechno možné a tak. No to gratuluju. Ne, ono to totiž ta realita je taková, že ta transformace začala uprostřed Evropy, čili v tom... Vy jste biblický program, takže... To je, že malý stát. Proto se jezdilo tolik duchovních lidí, ano. To tady nějakým způsobem z iniciál. Ještě se, když jsme u toho byli, natočili jsme spoustu dokumentů a spoustu proto si rozhovorů o tom. Takže my jakoby teď v plně jenom té transformaci, ne-li ta většina, ta velká duchovní populace ji ukončuje, když to ty okolní státy teprve na ní najíždějí, na tu transformaci. Říct, proč furt Česká republika? My jsme začali, ano, tady to začalo tady uprostřed Evropy. To je důležitý, ano. Tady taky ty malé kotlině. A přitom, no, Polsko proč nepomáhá? Například, to je jedno. To je, nebo Maďari taky jsou jako skoro v centru Evropy, ale vy jste ti první, kteří pomáháte. To znamená, že vy dokazujete, že u vás funguje ten program, ten hologram, který všechno se má splnit i podle Biblie, i podle ty vědci. Jak říká, že tady energie bude taková, OK, všechno to víme už. A gratuluju, takže že za tak krátký doby lidé si se fakt zvedli nahoru. Ale bylo to moc těžký, jako...
Ty poslední roky, myslím si, že každý, kdo tady žije, ať je to hlavní město nebo kdekoliv jinde, tak může potvrdit, že to byly opravdu krušné roky. Že? No ale teď je ta rovnováha. Já nezapomenu to ještě pár let nazpátek, co jsme ujížděli nikam do zahraničí, nikam třeba dost na Slovensko za hranice, abychom si vydechli, odpočnuli. A každý návrat sem znamenal prostě, jako když se vracíš do kotle, kde se to vaří a prostě do obrovských kartáčů, které ti kartáčou tvý ego. Až teprav teďkom, od minulého roku, a letos teda to je cítit, začínáme vydechovat, aspoň teda ti, co šli v té první vlně. A začínáme říkat, tak teď se tady cítíme líp, možná nejlíp než všude okolo. Ale ty poslední roky to bylo ještě trošku jinak, že jsme si jezdili oddechovat do zahraničí, že tam to, ty energie byly pomalejší, ta transformace nebyla v plným no, proudu. Před chvíli jsem řekl, první vždycky jsou navíc potrestaní. Ta to cena je těžká. To no, můžeme potvrdit, ta cena byla opravdu těžká. No, to je. A teďkom se mají vyčistit jako ty zlí, jako ta zlá energie a ta dobrosrdečná. Musí se vyčistit a pak bude rovnováha. Ty taky si viděl, proč jsi zůstat tady, přestože jsi projezdil celý svět, že? Ještě nevím. Ještě. Uvidím za dva roky. Já tě znám. Já to tady miluju, já se nikam nehnu. To jasně, ale slychám. Ještě nevím, protože víš co, když jsem jasný vidět, já nevím zítra, jestli se zbudím. A no, budu mít rázo s tím, že Česká republika je v pohodě. Nebojím si jasný, se tady trošku volí dáme. No, dobře. Nás potřebujeme. No, a já bych tak ráda prozradila, komu všemu si věštil, jak vysokým funkcím si věštil, že to lidi ani nemají ponětí. Že no. Všichni ti tomu věří, jakože s tím počítají, nebo dokonce na to sází. Rada z astrology, z jasnovici. Že to nevymřelo, že od doby Egypta nebo Sumeru si každý panovník nechal věštit a že do dneška to tak je. Já i předtím jsem řekl v ten až na pár pořád, výjimek. No, dopředu, v minulý pořád jsem řekl, že dneska každý biznesmen si má svůj jasnovidec nebo čaroděj, to je jedno, každý, ještě tí králové měli to v té době. Na různý lidi, najtěžko věštím na lidi, kteří mají nějaký úroveň. Nahoru, když jsou... Jako duchovní myslíš? Řediteli, ne, takhle. V ten Matrix myslím. Tam vždycky biznesmen například. Vůbec go nezajímá nic jiného, než jestli dostane 10 milionů nebo ne. Oni mu říkají, takhle, to bude jinak. No to je jasné. On mě neposlouchá za dva měsíce, volá, říká, no teď můžeme se uvidět zase. Nemluvím vůbec o nějaký člověk, ale najtěžko tam mluvím s tí lidé. Potom věštil jsem i na politici, to je jedno. Nebudu mluvit vůbec o tom. Vím, dneska se dokázalo, že všechno jsem trefil, co jsem řekl, i když není v ten čas. Na jeden pán jsem mu řekl, že se ožení pro cizinka, on se oženil, tak OK. Nevím, jestli to pochopil nebo ne. Určitě si bude pamatovat. Ty taky si byl svědek na to, když jsem mu to řekl. Jsem mu věštil, tak to je jedno. Ale na ty ostatní, nevím, tam je těžko, tam se bojím, abych mluvil o ty věci. Protože já nechci soudit lidi, ale pak říkám, ten program, ta věčnost. Lidi si myslí, že tady, když je milionář, když je miliardář, on může vládat svět, může dělat zázraky. Ne. A bezdomovec udělal víc zázraky, než ten milionář. A ten, jak si říkal vás, zlatý prostřed nebo zlatý... Střed. Střed? Zlatý ano. Střed. Tam najlíp tam se vešti, protože to jsou duchovní lidé, oni mají ještě to srdce, ještě žijou z ten Matrix, neví kudy kam z ten Matrix, neví kudy kam z ta duchovná energie, co má. A tam je i rychle se změní, i rychle i poslouchají, i naladění se, aby si změnili život. Málo kdy jsou takové jako tam, já nerozdělím lidi, všechny jsme stejní. Podle mě, jestli jsi bohatý, jestli jsi chudý, všichni pijeme vodu. Všichni umíme se smát, všichni spíme, všichni máme stejný programy. No, ale tam je těžko, na některé lidi je těžko. Věštím na různý lidi, ano, na některé, musím říct, že v poslední období tak 60% jsem dokázal změnit lidi, oni mi poděkují, a ty 40% ne. Protože řeknu okamžik, když si sednu, já nemůžu jako Vanga žít ne. Vanga dělala takhle, sedne si ten, ona nemusí mu věštit, ona se zvedne a jde, nebo go vychodí. To ona byla výjimečná. No, já taky můžu to udělat, ale ten člověk si udělal ten čas. Já mám komplex.
Ten člověk se udělal ten čas. Já go vidím, že je zlý. Já go vidím, že budeme pomluvat všechno, ale musím mu stále věštit, že jo. Dneska například mi je špatno, on je objednatý tam, aby přišel ze mnou. Jestli mi je špatné nebo ne, já tam furt jsem stále a věštím na ten člověk. A když uvidím, že je zbytečný, tak pro mě je zbytečný, protože vidím, že on mě nerozumí. Ale najednou mi zavolá a mi řekne, vy jste mi hodně pomohl. Já říkám, no tak není zbytečný, já nemůžu řešit. Nemůžu žít s tětkom, který lidi jsou těžké a který ne, ale vidím, že někteří fakt nechtějí si pomoct. Existují i takoví lidé. Svět musí být trošku barevný, nemusí být jenom šedivá barva. Žeju. Ano, já mám rád, že je barevný svět. Černá šedivá to už byla. Víš co, ty lidé k tomu teprve musí dozrát, víš? Ty jim to třeba řekneš, ale oni až za rok přijdou na to, že je dobrý něco změnit, tak konkrétně, co si jim radě změnit. Takže no. Někdy potřebují svůj čas a někdy prostě to mají tak, že se jim to nehodí, co jsi jim řekl, protože ta změna se jim nelíbí. Oni to spojí s prachy. Oni to udělají, okamžitě spojí s prachy. Uh-huh. Já když mu řeknu, můžete si změnit život, já nemám prachy. OK, ale ty sedíš zavřen celý den doma. Takže můžeš se zvednout, prachy nepotřebuješ otevřít dveře, půjdeš do té přírody. Tam prachy nepotřebuješ. Nebo venku si nadýcháš čistý vzduch, tam taky nepotřebuješ prachy. Ale hodně lidí to spojí. Nebo mu řekne, že tam má špatná energie, říká, já to cítím, že je špatná. Jo, doporučil jsem některé, já ty věci neumím dělat. Mám takový známý, který dokázali mi to tisíckrát, že to dělají a pomáhají na lidi. I to vím. I ti lidi sami ví, na který pomáhali. Kolik to stojí? To je jedno, kolik to stojí. Ty musíš žít. Tak hodně lidí umírají od magie, to všichni víme. Ruminku, to je ale téma do foroty. Já si myslím, že tím trpí možná 50, možná 60% lidí ten pocit, strach z nedostatku. Ano. Oni třeba penízky mají, ale mají pocit, že je nemůžou vydat, protože pak by neměli. Ale některé věci nestojí prachy. Je to jejich obrovské omezení. Ano, vím, ale to já nebudu vůbec o prachy. Oni to spojí s prachy. Tak se blokují. No, protože nemají ty emoce. On si myslí, ráno se zbudí, teď dneska nestihnu. Ne, i strach nemůžu žít. To je nějaký, jak říkáš ty, nedostatek. Hmm. Oni prostě neví, kudy kam, oni jsou zmatení a musí zvládnout ten den. A ten zítra, jako zítra taky. Ale jak se může mít on, nebo bude nemocný, nebo ona, to je jedno. Jestli on nemocný zítra, to vůbec ho nezajímá. To jsem chtěl říct, já nemluvím o prachy vůbec. Řekněte mu, že tam něco je, on okamžitě to spojí s prachy. Ne všechno je prachy. Já věštím na lidi. Včera mi volala jedna paní a mi říkala, schválně mluvím, kolik to berete, nemůžete to zadarmo? Já říkám, paní, mně to je jedno, jestli zadarmo nebo ne. Ale v telefonu pak říkám, já všude mluvím, že dneska nedovolí přes telefonu, aby jsme věštili. To je ten hologram, který nám nedovolí, ne že já nechci. Víš, co mi říkají lidi? Ach, ty prachy, vy, ty jasnovici, furt něco by vám. Říkám, to nejde, já jsem pomáhal na kolik můžu u telefonu, ale ne na všechny. Ruminku, tak jak já tě znám, ty jsi vždycky vydal víc energie, než jsi přijal. A teď jsme právě u toho, že tady žijem v obrovský nerovnováze, nemyslím jenom v České republice, celkově na planetě, ale já si mám pocit, že Česká republika teď je jako na prvenství. Že většina lidí by rádi prostě hlavně vzali, brali, přijímali, ale už nemyslí na to, jak tu energii vyrovnat. Že každý, kdo tě zavolá, chce u tebe věžbu. To je velký výdaj energie, kterou ty vůči ním, nebo jim dáš, no, prostě vůči ním máš. A s radostí to dám. Kdo přemýšlí nad tím, jak tu energii vyrovná? Dříve, já se pamatuju časy, kdy to tak bývalo, že lidi se cítili, měli nějaký svědomí a cítili, jakoby potřebu tu energii vyrovnat. Když někdo dával, tak přemýšleli nad tím, jak to vrátit. Což si myslím, že není vůbec nic špatného. Ano, to je za výraz energie, a že jo? Poslední roky, já zažívám možná desítky let, zažívám velmi často to, že každý přemýšlí, jak vzít, ale už nepřemýšlí, jak vrátit. Prostě nepřemýšlí nad tím vyrovnání energie. A myslím si, že měl by už nastat čas, kdyby tohoto jsme měli řešit a tohoto si zvědomovat a začít nějakým způsobem realizovat. Nebát se tu energii vrátit, vyrovnat energie. Když beru, musím i dávat. A když beru od konkrétního člověka, je dobrý i tu energii tomu konkrétnímu člověku vrátit. Nějakým způsobem.
Ne každý má ty prachy, jak se řekl, nebo no, chce dát právě, prachy, právě. Tak jiným způsobem, ale když ty lidi ti volají, protože já jsem ten problém s tebou častokrát řešila, říkám, Ruminku, nedělej tohleto, každý ti zavolá a snaží se zadarmo co nejvíc tebe vytáhnout. Hodinu mu věštíš po telefonu, on pak řekne děkuji a práskne s telefonem. Potom kdyby ještě pomohla, aspoň řekla, prosím vás, jak můžu tu energii vyrovnat? Vy jste mi teď věnoval nejenom hodinu svýho času, ale hodinu věštění, vás to stojí spoustu energie. Jak tu energii může vyrovnat. Kdo z těch lidí ti to nabídne? Já si myslím tak 1% ze 100. Já řeknu něco zajímavé pro sebe, protože já jsem jediný jasnovidec, to vím, který věští hodinu. Žádný jasnovidec nedokáže, Ivanka, jakýkoliv. Někdy i díl, někdy i dvě hodiny, Ruminku. Nedokáže by udržovat ta energie, já jsem rád. Je to náročný, já vím. Ano. Ale jak mluvíme o té energii, to je právě ono. Když se soustředíme sami na sebe, neutěžíme ta radost, to všechno, co máme v sobě, a tam to se vrátí jinak. Nemůže být z prachy, jako jenom prachy. Stačí, když řekne z celé srdce děkuju. Ano. To je nejsilnější. Dneska... Nebo jak se můžu revančovat, jak vám můžu vyrovnat energii? Třeba pošlu vám vajíčka, nebo příště, až zajdu, tak ano, vám přinesu kytičku, nebo prostě nějak. Tady jde o to, aby lidi přemýšleli nad tím, jak vyrovnají energii, když dostanou. Mají přemýšlet nad tím, jak ji vyrovnají. Já ti řeknu, než hurá, dostal jsem, pobral jsem, co jsem mohl, a teď je to moje. Já ti řeknu, jak já jsem to zažil hodněkrát. U něj ne, že mi poděkuje, ještě pomluvej, ještě všechno možné, rozumíš? Já vím. Mně to je jedno. Dobře, a já mám rád, že pomluvej. To správně. No je správně, proč? Jsem, on mi pustila ta energie, ona musí vrátit za chvíli, proč? A si pomluvat, co chce. Do dneska já vypadám jako, že žiju, vypadám jako, že jsem šťastný z toho, i když nemám svůj život, já jsem šťastný, protože ti pocity, co zažívám, z těch lidí, na který jsem mohl pomoct, oni se nikdy nedá koupit. Ruminku, já jsem, to už je x let naspátek, navštívila jednoho šamana. A šamani neberou peníze, tak čistí, jak správní šamani neberou peníze. A já jsem ho poprosila o jeden rituál, jsem ještě žila v zahraničí a chtěla jsem, aby mi s něčím pomohl. A on se na mě tak zadíval, on říkal, velmi rád to pro tebe udělám. A povídá, jak vyrovnáš energii. Od té doby, toto jsem se tenkrát naučila. A říkám, bože, to je tak moudrý. No, tak já jsem přemýšlela a on říká, zeptal se mě, kolik od toho ode mě chceš. A říkám, hodně. Chci, abyste mi pomohl s tím a tím. On říká, správně. Kolik tedy dáš? A teď mi došlo, že taky musím dát hodně. Chtěla jsem hodně, měla jsem dát hodně. A já říkám, dám hodně. A on výborně. A teď jsem jako uvažovala, jak to mám myslet hodně. A on se mě podíval, protože prostě byl na vysoký duchovní úrovni, takže nebylo o čem vůbec diskutovat. A já říkám, já vím, já mám dát hodně z něčeho, na čem mi záleží. Nejde o peníze, já jsem nekrát ještě byla studentka. A jde o to, abych dala něco, co pro mě má hodnotu. Hmm. Tak jsem přijela domů a vzala jsem něco, co pro mě má hodnotu, ale co by mělo hodnoty i pro něj. Musela jsem myslet i na něj, tak jsem to přivezla. A on říkal, je to v pořádku, jakože duchovní energie jsou vyrovnány, můžu teď udělat pro tebe to, o co jsi mě požádala. A říkám, takhle je to správný, takhle by to mělo být všude na světě. Chcete po někom něco, tak přemýšlejte nad tím, abyste tu energii taky vyrovnali. Přemýšlejte nad rovnováhou. Jo, Žbětko, ale ty máš ty emoce, o kterých mluvíme. Ty si ji nezavřel, rozumíš? Proto mluvíš to. A my mluvíme o lidi, kteří nemají emoce a chceme jim pomoct. Já to nazývám lidskostí. My jsme zapomněli být lidskými. Ano. Soucítit a myslet na druhé, nejenom na sebe. Ne, teď každý má přání, aby byl bohatý, aby nepracoval, aby všechno bylo... To a všechno je... měl, prostě dostával to. Jasně, špatně. Ale my nemůžeme chtít věci, které nemůžeme unést. Mm-hmm. Co když dneska bezdomovec? Mu dáš 2 miliony, řekneš zítra miliony až. Jak bude on žít? On všechno zkazí. On není připravený na to. Proto nemůžeme soudit ty lidi, kteří jsou bohatí a kteří jsou chudí. Ale nesmí si zavírat ty emoce, o tom mluvím. Přesně tak. Protože to je nemoc, to je normální. Každý člověk, když má trošku víc prachy, zbohatne. Nebo to, já procházím s modrošlechta, to je jedno. Jak procházím, tam jsem viděl všechny ty sobecky nejhorší věci. Proto jsem utekl z dětství, ale dneska tam je modrá šlechta, OK. Tam je jako rodový, celý rodiny, tam všechno. A ten, který dneska zbohatnul, si myslí, že už může ubližovat lidi, kteří ho naštvali před 10 let.
On už je nemocný. Teď musí udělat on, protože si myslí, že je Bůh, že má svoboda, že všechno může, krásný auto. Teď může nabůrat člověk, může ho zabít, cokoliv. No, Bůh mu nedá prachy, ale ani ten systém mu nedá. I proto říkám, to je v ta dobrá část, ale existuje špatná, nemůže jasno, zase jasnovidci, čarodějka ráno se zbudí, koukne se na fotku nebo v televizi, řekne, no ten go začaruju, protože se mi nelíbí. OK, ten člověk se vyléčí. Ale ta energie, co si poslal, ona se vrátí v tebe. A tam bude ještě hůř, protože ty si začaroval tisíc lidí. A ti lidé všechno najednou se vrátí, ta rovnováha, i když není u tebe. Teď oni moc dobře ví, že ty zákony taky existuje dolů. I v peklu jsou zákony. A tam jsou ještě hůř, tam jsou ještě hůř ty zákony. Ne jak nahoru, nahoru je láska, dolů láska není. Tam je zloba. Když se napojí, tak musí být. A takový, jak mám říct, negativní věci. Končí jako narkomanka, končí jako alkoholička, strašné nemoci. Žádná čarodějka do dneska jsem neviděl, která umřela z přírodní smrt a s radosti tady odešla od země. To jsem neviděl dneska, do dneska. No, ale jsem viděl chudí lidi, kteří uvěřil svoje emoci a umírá tady jako na země, odchází jako s velká láska a radost. To je to zlo a to dobré. To musí být to zlo, protože my musíme být uzemlení, podle mě. Ta energie, kterou jsme uzemlení, v poslední době není uzemlena. A najvíce u chlapi. To je ten mužský princip, který musíme se zase uzemlit, ale jinak, když se napojíme s naší emocie. Pokud ji nemáme, pokud se chováme jako úředníci, tak to nic nebude, protože to je mužský princip. Pokud se chováme jako řediteli, nic nebude. Protože to je ta mužská energie. Teď musíme se restartovat, chlapi, vy jste to udělali žensky, proto musíte mě trošku pomáhat s tím, že pochopit nás, že jsme pomalí. Musí se nastartovat ta energie a pak aby šel dopředu. Co jsem chtěl říct, zemská energie přichází do srdce, ze zdolu do srdce, a ta božská energie přichází ze zhoru zase v srdce. My musíme spojit ty dvě energie. To je ta láska teďka. A jak se to spojí, když začneme sebe láska vytvořit, dobrota, ty věci, pozitivná energie. Banální slovo je pozitivná energie, ale jinak nejde. Božská energie taky, každý mluví o Bůh, každý, a nikdo ho nemá. Já vím, že Vanga říkala, kdysi peklo bude naplněné z faráže. A tam jsou všechny božské lidé. Já to vím. Tam byl jsem u vaší kostel. Já jsem pravoslavný. Napůl jsem evangelický. Jedinkrát mě pokřížili v Jugoslávii jako evangelický. Tam v té době byli evangelisti. Není to sekta, to je nejsilnější. V Americe jediný přiznávají evangelisti, pokud nejsou sekta. A ten pravoslavný, jako kostel. Tady jsem šel u vaší katolický. Jak se řekne? Katolický kostel. Katolická církev, ano. Nebudu říkat kde. Přišel za mě faráš a začínal mi nadávat, že jsem byl s nějaký oblečení, který vůbec mu neseděli. A já jsem se otočil a mu říkám, pane, Bůh všude napsal, že přijď ke mně takový, jaký jsi, já tě změním. Ale nikde nebylo napsané, že ten kostel tě změní. A mi říkal, že jsem čert, vychodil mi z ten kostel, že tam nemám co dělat. A tak já jsem vylezal venku a nic, ale nemůžeme soudit lidi podle toho. Prostě mluvím. A že peklo bude naplněné z faráže. Všichni víme, co dělají faráže. Dneska máme takový, nevím, jak se říká ten svátek u vás, posti, který nesmíš jíst maso, takový... Je půst. Ano. Tak lidé mají půst, 40 dní nejí nic. Já jsem viděl osobně faráž, který drží flaška víno a pije a říká na zdraví. Tak, božský člověk. Ale nemůžu vysoudit i ti lidé. Prostě to je biznes, to známe všechny. Tak prostě, v realitě je církev přesně tak, normální starý politický systém, ekonomický systém, starý program, který vlastně nějakým způsobem se hroutí, ještě ho snaží se oživit skrze toho úžasného papeže Františka, který ale nesnaží se pro těch probudit ten politický systém, jako je církev, ale lidskost, což mu nikdo nemůže ubírat, protože františkáni to takhle mají nastavený. Nicméně prostě to jsou starý aparáty, který končí, nějakým způsobem se hroutí. To jsem chtěl říct právě, ten kostel. Nemusíme kostely u nás. Nesmíme dneska jako ty dělej to největší zlo, které dneska mluvíme, Arabové. On tě zabije a tam půjde v kostel, ještě se modlí, že jo? A myslí, že Bůh mu odpuštil. Není. To je kostely u nás.
Hodně lidí slyším, já jsem byl v kostele, dal jsem tam tisíc věcí, Bůh mě odpuštěl. Já víš, že tě odpuštěl Bůh. No, řekl mi faráš. Já říkám, no, dobře. OK. Protože v nás spolíhá se na ta druhá energie, na ta mužská energie. Je to taková forma iluze, kterou, no, která byla vytvořena pro lidi, programy, kterou jsme si žili. Tak, tak. Odpustky, pocity viny a tak. Prostě. Naštěstí už to končí, víte, Ruminku? Ano. Pár dní. Já vím, já jsem přesvědčený o tom. Teď už můžu mluvit, trošku předtím jsem se bál, protože nevím, lidé nebyli připraveni, teď ze zhoru mi říkají, že jsou připraveni lidé, ti, kteří mají pochopit, pochopit, ti, kteří nemají, ať si tam sedějí. Ruminku, my se tady programy. Sejdeme ještě teda za těch pár dní, dejme tomu tak za měsíc a dva, a budeme pokračovat potom dál v té diskuzi, nebo v těch radách pro lidi, co a jak dál, protože ono, ty dny jsou velmi těžký, náročný, až revoluční, ten měsíc zlomový. Je nejintenzivnější. Je, všechno je. Budou velké změny. Musím to teda potvrdit. Podle mě je lepší, abychom se potkali za pár měsíce. Oni lidé furt mi volají, že ještě jedinkrát abych se tam objavil. Není čas. Člověk, když každý chvíli se začíná objavit v televizi, už není zajímavý. Já nechci být zajímavý. Vždycky. Já nechci, abych byl zajímavý, ale jde o ten čas, aby lidé zažili, sami si přesvědčili a pak, když tak, mluvím, aby viděli, že to funguje. Přesně to tak. Teď je na konci měsíce, za chvíli bude za 20 dní, 28. Nemůžeme se objavit s tebe v prvního, už, že se změnilo všechno a lidé jsou, to nejde. Možno musíme jich nechat pár měsíce. Dáme aspoň pár rad, jak zvládat ty nové energie. No, oni sami pochopí. Díky za radu. Děkuji. Oni sami pochopí. Já budu si kupovat ty antidepresanty, dám je do kapsy, a když uvidím, že někdo je potřebuje na ulici, mu je dám. Aby prostě, rozumíš, protože budou potřebovat i ti. Je pravda, že teda teď s poslední dobou se ozývalo relativně dost lidí s tím, že cítí obrovský vnitřní tlaky a neumí se s tím vypořádat. Najvíc jsou bankéři, ale. To nebyli bankéři. No, u mě najvíc bankéři se objaví, protože bankéři zvládají celý svět teďkom. To jsou podle mě sociopaty, kteří berou prašky. Sociopatku poznáš až za rok, dva. Oni spočítají. Česká republika je 11 milionů, 6 milionů musí být tam, 5 milionů tam. Vůbec je nezajímá lidé, nebo to oni koukají na ty čísla, to jsou ti sociopati, bankéři. Všude nabídnou banky, já vím, že banky zmizí za pár let, nebudou banky vůbec. Zkrachují, to vím 100%. Nemoci zmizí, nevím, doktory, co budou dělat zase, protože teď jsou hologramy, teď jsou všechny. Lidé už ztratí víru na ty všechny staré programy. No a tak, co jsem chtěl říct, jsou ti sociopati. Na tvrdo to říkám, do dneska jsem neviděl bankéře, který mluví normálně. A ty myslíš bankéře, ty vysoce postavený, ano, ano. Ta vládnoucí třída? Přesně, ty svatovi. Proto, ne, takový ty zaměstnanci v bankách, aby chudáci se tam před kamerou nehroudili. Oni taky trošku, protože on bere prašky antidepresanty, aby zvládnul 8 hodin tam v práci. On nemá žádné emoce, on sedí v zavření mrtvé energie. On furt vidí čísla, no samozřejmě to je sociopat. Psychopat ho poznáme za půl hodiny. Ale sociopat ho poznáš za 2 roky. On bere prášky, aby si ho nepoznal, on z prášky si zavírá ty emoce. Nemluvím jako o ty, ale on taky tam platí. Ty lidé, myslím, že musí si trošku otěžit emoce, aby pochopili, protože podívají se reklamy všechny televizie. Prášky a banky. Nic, a auta. Proč neukážu nějaká reklama, jídlo na ty lidi, aby tam šli něco si koupit, nebo něco, příroda, máte krásná příroda, všude v Evropě. No oni, cestovná kancelář, bankér to vyřešil, banky vyuděláme tolik procenta, to další, jenom blbosti. Oni spolu lidi ty staré programy a člověk sedí a říká, no já nezvládám, protože podívej se, banka tam, on už je naladěný. A ti lidi, kteří jsou duchovní, víš co dělají, on vypne ta televizi a říká, já to zvládnu i bez banky. A dneska má rádo, že má pár koruně na chleba. A je šťastný. Mm. A já to zvládnu, já radši půjdu do přírody, než počítat čísla, viď? No. Je to starý systém, no? On zmizí, teď je hologram. Nic nemůžeme udělat. Buď se změníme, nebo zůstaneme tam. Ale bude hůř ty, které zůstanou. Ruminko, tak ta rada byla k tomu, co se právě teď děje, chodit hodně do přírody, se jsem tomu správně rozuměla, méně počítat čísla a peníze, spíš víc počítat ptáčky, tak. Co se prostě... Co a kamarády spočítat, kolik máme. A přátelé, a kdo k nás má rád a kdo ne.
prostě spíš myslet na ty lidské aspekty, že? Ale zbytku to je nejtěžké. Pochopit, že ta materie... No jasně. Ti ráno se zbudíš 7 a 7.15, už musíš utéct to auto, kde jsou kamarádi. Že v 7:30 musíš být tam. Kde jsou ti kamarádi? Jak budeš spočítat ptáčky? Nebo si uvědomuješ, že jsi zdrav? To nejde. Ten život nás trošku tlačí. Ale každý, když chce, pokud chce, najde čas i pro ty věci. A nemáme náhodou my konečně ovládat svůj život? Ne, že on ovládá nás. Ne, nás ovládá systém, ale my ho máme ovládat. Tak to je to soustředění na nás. Tak. Sami se musíme soustředit. Čiže my jsme sami hospodáři na život. Tak. Ne Matrix. Tak přesně. My máme přece ovládat náš čas, naši energii. Ano, každý má svobodu. Buď půjdeš do ten Matrix, nezvládáš, zašíliš, nebo něco se stane, nebo půjdeš ta druhá cesta. To je. My nemůžeme žít jako roboti. A hodně lidé jsem potkal v poslední době, bankéři samozřejmě, kteří žijou jako roboti. Nemám nic proti ti lidé, ale nemůžeš... oni se zničí rodina, děti, všechno. Hodně lidé na to jsem potkal. Zvláště, když tady byla Luisa Muratori, tak ta se teda bankéře taky vzala. No. Do svých úst. To jsem neviděl. A pucovala je teda minimálně půl hodiny, až si myslím, že si pak zacpávali uši a děsili se, podávali hromadně výpověď v bankách. No. Když se vrátíme na podstatu teda toho, že vlastně bankéři peníze ovládli tenhle ten svět a stalo se to, že my jsme ztratili kontrolu nad nimi, protože oni mají kontrolu nad námi. Přesně. Ten materiální svět nás kontroluje, nás manipuluje. A čili vlastně jakoby ten svět peněz. Peníze za to nemůžou samozřejmě, materie za to nemůže, může za to prostě ta... Ty čísla. Oni spočítají ty čísla. No ty energie, ty síly. A někdo točený v prachy, že jo? Který to zneužívají. Ano. Ano. A že vlastně ten nový svět, který se teď začíná vytvářet, je o tom, že tyhle síly, které ovládají náš život a nutí nás být otroci peněz, otroci strachu, otroci prostě omezení, takhle ten svět skončí, se rozpouští. Proto si tak moc berete jakoby na ten pranýř bankéře, protože to je jenom synonymum k tomu světu, který nás tady ovládá. Ano, to je ten svět systém. Peněz. Ano, to je ten systém peněz. A oni jsou napojeni na ty, oni za to nemůžou, ti lidé. A lidi vlastně to srdíčko vyměnili za peníze, že? Ano, přesně tak. To je ten systém. A to její srdce leží pod těma bankama. Protože ti, co ovládají svět peněz, tak iniciovali tu výměnu. Ty dáš svoje srdce, svou lásku a já ti za to dám peníze. No. Vyměň city, pocity, lásku za ten balík peněz, za ten mamon. To je moje energie, to je můj svět a pojď spolu to vyčenžeme. A teď pozor, teď dávej pozor. Teď poslední... Teď řeknu za chvíli. Já vím, že mi hned přihraješ. Poslední týdny jsem, nebo před několika týdny jsem měla obrovskou vizi, že vlastně ten vývoj lidstva byl o tom, že tady člověk směnil svoji energii srdce za energii peněz. Peněz, ano. A teď ale ta energie srdce někde je. Ten, kdo ji dostal od nás, komu jsme ji dali, byl to teda většinou mužský princip, ano. Tak si ji někde hromadil. To tady je fyzicky na zemi. Je. Jsou tady, on má obrovské banky lásky, obrovské banky srdeční energie lidí, lidstva. Rozumím. Vlastní. To je prostě jeho banka, tam se to ukládal on. A za výměnu toho, že nám dal těch pár kulatých penízků papírků, to zase máme my. A teď jsem viděla ve vizi, že ten nejvyšší rozhodl, že tato etapa končí a že se to znova vrátí do původního stavu. Že ten, kdo vlastní tu energii lásky, tu energii srdeční těch lidí, ji musí vrátit. Ano. A tak jako lidi potom vrací ten pokřivený vztah k materii a vrátí prostě zpět ty programy toho vlastnictví a majetnictví. Rozumím ty. Já prostě směju. Jak mluvíš? No. Co mi říkají ty materie? Ten, který má ty banky, on udržuje ta energie z ty antidepresanty, co má brat. To je ten sociopat. On vůbec nepochopí ten člověk, jak se cítí. On bere ty prášky, večer se vrátí, šíli a říká, ne, já musím
nějak si vrátit ty emoce. Jak? Slyšel jsem, že ta tráva strašně pomáhá. Tak si zapálí tráva, že jo? Já vydržím. OK, jak dlouho vydrží ten člověk? 5 let, víc ne. Nemluvím o ta tráva, ty antidepresanty, on buď zašili, nebo to, on už je pryč. Přijde další, jo. Ale mezi tím lidé se zvládnou jinak, budou fungovat. Přichází ta energie jiná. Takže lidé začínou za chvíli se spamatovat. Lidé, hodně lidé, slyším, začíná Řecko, sebrali si všechny prachy od banky, protože jim nevěří, to je ten začátek, bude i dál, protože oni fakt kradou lidé a lidé si neuvědomují. Nemůžeš mít tam miliony, čím víc máš, on tím víc tě bere, a ještě ti napíše blbosti, které ty nic neděláš, tvoji prachy, oni ji používají, a ještě ti kradou to, že procenty, že ti kradou ty prachy. Ale to jsou ti bankéři, že oni nemůžou, ti pracovníci, to ze zhoru ten systém to vymyslil. Si myslím. Ale co jsem ti chtěl říct před chvíli, věřte mi, nahodně bankéři. A co jsem ti chtěl říct? A strašíš se tím, že přijdu vo všechno? Ne, já jim říkám něco a on říká, konkrétně mi řekněte, v kolik procenta to jde. Já říkám, mezi 10 a 12, konkrétně chci. Já říkám, pane, nebo pani, to je jedno. Říkám, já procenta nemůžu vyžít, můžu vyžít přibližně. No, jdi si jasno vidět, ne? 10 nebo 15. Říkám, teď nejsme v banky, teď já nechci dva spůjčka, budeme si věštit, takže... Ale furt koukaj na ty procenty. A ti lidé, kteří chtějí se změnit, on sám říká, je, já jsem to cítil, já to vidím. Rozumíš, tam jinak myslí ti lidé, hned je poznáš. No, existují ti, kteří sedí, kouká. Jestli to řekneš, chytně se za to slovo, kouká špatně na tebe a řekne ještě, ten debil vůbec nerozumí česky, ještě věště, že jo. I to jsem nežil. A nerozumí procentům. No právě. No, že prostě 14 tam... je víc než 13. Proč mi to neřekl, že dostanu 14%? No. A strašně se směju, protože teď fakt najhorš mají bankéři. Oni nezvládají, fakt ne, to je pravda. A říkají, já mám těžký život. Já říkám, jaký těžký život máš? Kdybych ti povídal na ten člověk vedle, jak sedí tam, jak má těžký život a sedí tam normálně, akože cigareta nebo někde má nějaké svoje myšlenky, on možná má víc těžký život než ty. Ty bereš prachy, dobrý je to, protože kradete od lidí, promiň, že jsem tvrdě, to tak je, všechny víme, celý svět to zná, a ten člověk si spolehá na jeden plat, všechno zvládá a je zdravý a je šťastný. Tak a ten má těžký život, protože musí brát prášky, ano, aby zvládnul to, ale 5 let, víc ne. I takový lidé jsem léčil. Já málo kdy léčím. Ale zajímavý, já jsem vylečil přesně takový, nebudu říkat to, do dneska se neozvali. Já jsem psal párkrát, abych pochopil, jestli jsou na zdraví. Jako na zdraví, jestli to jde, teď jsme unavení, nemáme čas. Schválně mluvím v takový. Takže ti odpověděli, že nejsou zdraví. A musím říct, protože hodně lidí se ptají, kolik to stojí. Nic nestojí, já to dělám zadarmo. Málo kdy, ze zhoru mi říkají lidé, to je výjimka, kdo mám vylečit a kdo ne. Jestli mi dovolí, tak udělám to. Ale měl jsem i takový případy. Já jenom za 3 měsíce nebo za 4, no samozřejmě, že abych zjistil, jestli funguje to, co dělám, nebo ne, já taky jsem člověk. No teď nemáme čas, že jo? Jak jsme mluvili před chvíli. Mně to je jedno, já pokračuju dál, ty taky pokračuješ dál. To je. Ale to jsou ti staré programy. Teď všechno konečně se má už naladit. A mám radosti. Teď budeme chodit po ulici a uvidíme ten, který je v systému, a ten, který není. Protože to bude napsáno než číslo, a s obličej. S emocí. To je zajímavé. Ano. Teď budeme tak, že lepší, my se na tu dobu těším a chystáme se na to už dlouho, že prostě vlastně se to začíná štěpit, že tím, že ve velmi blízké době, čili pár dní, možná maximálně týdnů, se tady bude nastartován nový systém, světelný systém. To proto znamená hezký systém pro ty, co už nechtějí být ve starém systému. Ano, ale říkám, proto je hezký příští rok, aby jsme se sešli, aby jsme viděli trošku, jak to funguje, že jo, protože... To tady už natáčeno, tak... Myslíš, že budeme ještě existovat? To je jasně, no. Tvrdo ano. Ale tak za měsíc, dva, ne. Trošku necháme čas a by se potvrdili ti slova, by zažili sami to ti lidé. To je dobře. Všechno už, co mluví lidé 10 let nebo 15 let, že se má něco změnit, už se mění. Ani to všechno cítíme. A jak to cítí? Moc velmi rychle, no. Že? Teď protože někteří lidé budou se ptat, řekni mi konkrétně, jak to máme cítit.
OK, řeknu jim konkrétně. Hodně lidí budou unavení. Nic nedělá a je unavení. Nebo dělá všechno normálně, ale se cítí unavení. Ztratí vztahy. Zničí si vztahy. Nebo se rozdělí rodina. Všechno možné. To je přesně to, ta rovnováha v té energii. Mm-hmm. A někteří, kteří mají všechno od rána do večera stejně, to jsou ti starý programy, tam se zůstanou. A těch už moc není, myslím. Moc ne. Všechny máme intenzivní zažitky. Ráno se zbudí, si udělá program. No dneska budu tam, najednou se stane úplně něco jiného. To není logicky. No říká, to není možné. No, musí pochopit. To programování, rozumím, už moc nefunguje. Tak, no právě. Protože nám dozora říkají, žijte, dýchejte, žijte tady a teď, nepánujte prostě každý krok. To je. To už je starý. To je ta láska. Mm-hmm. Která to je život přikází. Totiž. Ano, a to je světlo. Světlo takhle nefunguje. Ano. A to ta naděje bylo 6000 let, to jsme viděli. Ubližovali jsme je. Ženský, chovské energie, že jo. Vy nám to vrátíte, vy. No, to. Nevrátíme. Teď musíme i ženské energie, i chlapské energie musíme vytvořit jedno slovo, láska. Mm-hmm. A to je ty emoce. Bohužel, prášky nám nepomůžou. Každý má svůj výběr. Pokud chce, ať si bere prášky, pokud ne, tak oni sami se trestají. Lidé sami se trestají. Bůh jako říká, Bůh ho potrestá. Ne. To je jinak. Například, energie se nestratí. Ty posíláš, nebo já posílám ta energie. Buď dobrá, nebo špatná. Vysvětlím to jednoduché, aby pochopili lidé. Já jsem dneska zlý. Posílám zlá energie na tebe. Ty je nebereš, protože jsi pozitivná. Ta energie se nevrátí hned u mě. Ona půjde v celý vesmír, ale protože je tam minus, záleží jaký je minus, ona se bere ještě víc minusy na stejná volna a se vrátí u mě. A 10krát já zažiju špatné věci, co jsem ti chtěl udělat. Mm-hmm. Například, udělám dobrota. Mně to je jedno, jestli ten pochopí nebo ne, ti taky. Víš o tom, že jestli pochopí, to je jeho věc. Uděláš dobrota. Ta energie lítá po celý vesmír, ale se vrátí u tebe. Ještě zabere ta dobrosrdečná energie, která je na tvoje volna, který ty si chtěl udělat. A říká, no ten byl dobrosrdečný člověk, nebo ta pani, a teď Bůh je to vezmě. Ne, to je ní. Ní jsme to vyrobili, Bůh nikoho netrestá. To je určitě, to jsou normální zákony vesmíru, ano, a Bůh je. Jenom existuje. Tak. A ti lidi si myslí, teď se schovám, nikdo nepochopí, já jsem sám tady v tom pokoji, můžu dělat, co chci. Ne, nejde. Já jsem viděl, znám, nebudu říkat, kdo je, můj příbuzný, ženské to, má černý diarš, koho ještě dneska neublížila, aby napsala si na zítra, aby ji ublížila. Tak, dneska je 50 let, 53 roky, ta moje příbuzná, a bere prášky, revitril, nebo jak se jmenuje, ty jsou najsilnější, protože nezvládla, aby ublížila, všechny ty se naštvala a teď musí brát prášky, to je jako bankér. Tak. I takový lidi existují. A už zažívá zpětnou vazbu? Až moc. A to jsou ti chudí materialisti. Já takým říkám, chudí materialisti. Jak mají svobodné elektrony na ulici, jak chodí, tak se i chudí materialisti. Může být milionář, jakýkoliv je. Ale stejně nemá to, co potřebuje. Láska. Hele, třeba do budoucna si na Vánoce a na Silvestra, na narozeniny budeme přát, přijdu ti dobrou reakci na tvoji akci. No. Tak super, ale já přeju na všechny milionáři, aby začali... Ale to je lepší než zdraví a štěstí, no. Protože to je totiž mnohem reálnější. Ano, ale lepší, když ty milionáři začínají dělat i pro lidé. Utěží pracovní místa, věci. To bude jediná věc, která pomůže sami na sebe. To je jediný hesla, který platí všude a všem. Aby si nemysleli, že pomluváme milionáři a bankéři, že jo? Ty tě nemenuješ. No právě, já nechci, ale musíme pochopit, že existují ti lidé, někteří závislí jsou na nás, někteří nejsou, tak to je jasné. A když se soustředíme na sebe a vytvoříme láska, sebeláska, tak co vytvoříme, to dostaneme. To je ta holograma, tětko. Jedno slovo, láska. Ona je všude. Dolu v peklu taky existuje láska, ale jiná. Já jsem mluvil s jedním čarodej a on mi říká, Rumen, vy jasnovidci, když řeknete slovo láska, vy vidíte světlo. A my čarodej vidíme u lidi láska, my nevidíme ta láska nahoru z toho světlo, my vidíme mezi lidi. A proto manipulujeme ta láska. Takovou tu matrixovou lásku, takovou sexualitu a přesně chtíč tak. A tak, libido. To je ta materialistická láska. Mm-hmm.
Říká, my pracujeme s tím, jak vy pracujete nahoru i máte zákony tam, nemůžete si dělat srandu, taky máme to sami my. Nemůžeme si dělat srandu s tím, protože vás vy potrestají, že budete sedět doma a nic se nebude stát, ale budete zdraví a nás nepotrestají buď nemoc nebo život. Tam je ještě hůř. Jak jsi říkala, každá akce má svoje reakce. Tak, tak. Jak nahoru, tak dolů, říkal tak. Ježíš. I mě to pochopili jsme už za 6000 let. No některý, některý ne. A každá příčina má svůj následek. Tak. Tak. No prostě musíme se modlit jenom na ty, kteří nepochopili a musíme podle mě jim podat ruku, aby šli nahoru. Protože oni jsou mezi námi, aby nás neotravovali, že nerozumějí nás. Musíme jim radši pomoct, aby žili stejně jako my. A ten, když nechce, vydržíme tak rok, dva a pak půjdeme. Nebo možno nepotřebujeme pomoc. Aby nás uzemlili, aby jsme viděli, jaký je Matrix. Protože lidé, kteří žijí v Matrixu, oni jsou úplně jiní. Oni vypadají blbý dneska, že jo? A tam je už je rozdíl. Blbý, čili do budoucna. Dneska ti to moc nesluší, protože jsi Matrixu, jo? No, když se trochu dogala, vlítni do čtyřky. No. Nebo chodíš na ulici a nějaká paní bohatá vidí tě a říká, hele, ty jsi tak duchovně, že vypadáš jak bezdomovec. Pojď tady do Van Graf, já tě obliknu a budeš super. A budeš se mi líbit. Dělám si srandu, ale nemusíme dělat takové věci. Stačí, když se usmějeme a poděkujeme od srdce. Hezký páš, vlastně děkuju ti. Já jsem potkal jedna paní prodavačka před dva dny. A nejsem agresivní člověk, ale jsem nechtěl udusit za ty dvě slova, co mi řekla. Co ti prosím tě řekla? Já říkám, prosím vás, potřebuju, nebyla Češka, to je jedno. Cizinka jako mne. Potřebuju ti mačkejci cigarety, malborky, ti zelení, jak si mačkej. No ty debili tady cizinci, když přijdou, jak je nerozumím. A říkám, vy od který stát procházíte? No já jsem napůl Ruska, napůl Češka. Jasně. A kde jste bydlela? V Rusko. Aha. Vy jste nacionalistka, který nesnášíte cizinci jako vy. Já jsem se utočil, co jim mám říct? No ale jste mě chtěl zabít? No. Já říkám, dobrý den. Já nechci půjčka, já chci cigarety. Ona mi říká, že jsme debili a cizinci ještě k tomu. No to je věc, rozumíš? To... Ale to jsou takové případy v životě, které nic nemůžeme udělat. Ruminku, ale jak jsi tak hezky mluvil, já jsem si vzpomněla, že bychom měli mluvit ještě o jednom fenoménu, který se dříve tolik neděl, ale neudál, ale teď prostě to funguje jenom takhle. Všiml jsi si, že kdykoliv chceš někomu pomoct a nemáš mu pomoct, že ti to prostě nefunguje? Všimnu. I to i lidi si všimli. Že dříve prostě se někomu pomáhal třeba do nekonečna a přesto, že prostě tu energii jenom pobíral a využíval toho a zneužíval toho, tak to fungovalo. Teď prostě neexistuje. Já jsem ti to říkal v začátku ještě. Že ale i když vidím, že ten člověk nepotřebuje, ano, vím, že to nepotřebuje bych to, ale stále musím být tam. Protože to je, já nemůžu ublížit ten člověk, on je tam, protože potřebuje nějaká víra. Předtím každá i dneska jasnovice, já jsem potkal hodně, kteří říkají, bez příč na tebe nebudu věštit. Dneska jsem nemocný, dneska nemůžu. Zničí všechno. Ne. Ten člověk dneska našel čas pro tebe. To znamená, že buď věří nebo ne. Představ si, že to tvoje misie, aby si ho přesvědčil, aby začal věřit. Já vždycky se směju v ten centrum, jak pracuju. Mluvím blbý česky. OK. Objednala se paní, která vůbec neslyšela o Bůh, že existuje. Ještě objednata na půl hodiny u cizinec jako já, abych je přesvědčila změnit život. Že jo? Tak, OK, ale mám některý, jsou pět lidí objednatí takhle. Zvládám to. S radostí říkám, že to zvládám. Každá je objednata na půl hodiny, nikdy neslyšela o Pán Bůh. Já musím zblbit česky vysvětlit. U nás je zvědně říká, děkuji, vy jste mi pomohli. Já sedím a říkám, fakt jo. Já nevěřím, já jsem taky člověk, že jo? No, ale někdy možná i přesně ten pravý, který on potřebuje naše pomoc. Proto říkám, ti lidé jsou, no, my jsme tě zmatli a nevíme, kam máme jít. Takže najdřív trefíme ti, kteří vidí angely, kteří jsou z tí balony duchové, nevím co, ti šikovní, kteří umí perfektně mluvit a nic. Naučili se usmívat. Jak se říká ta nauka? Retorika, nebo jak se to říká v češtině? Retorika, ne. No, tak všechno umí, ale tam je prázdné srdce.
To jo, ale víš, já jsem myslela to, že když nikomu nemáme pomoct, ano. Přesto to uděláme na základě nějaký jakoby pocitu viny nebo prostě soucitu, tak to prostě nefunguje, protože když mu nemáme pomoct, tak mu nemáme pomoct. To, promiň. Víš, to jsem myslela. Okay. To je dobrý fenomén. Ten člověk sedí a já co mám udělat? To neobjedná ti na hodina. Mám se zvednout a jít a ten bude sedět. Já jsem to myslela celkově v životě, že třeba máš pomoct nějakému rodinnému členovi nebo nějaký kamarádce, kolegovi a on třeba nemá si nechat pomoct, protože to je jeho lekce a má si ji projít sám. Rozumím, ale když přesvědčíš takový, na který nemáš pomoct, on pomůže na ještě 10 lidí kolem sebe. Pokud ho přesvědčíš, že má věřit. Je. Lepší na jedin takový, aby si pomohl, než na nějaký, že dneska neměl na něco a ty mu musíš pomoct. Ne. Jedin takový stačí, když mluvím o ti na půl hodiny, ty když ho zapálíš jako pozitivná jiskra, no on ještě 10 lidí doma zapálí. No to rozhodně. Že, rozumíš, to myslím. To je ten fenomén. My to v něm můžeme zažehnout, ale někdy se musí fakt pomoct sám, že? No některý lidé fakt zkušenost. No to je. To je ten fenomén, který pracuje. Před 5 let hodně jasnovidky znám, kolegy. No a oni říkají, když jsem go normálně vyhodila, ale teď cítím, že nemůžu go vyhodit ten člověk. Já říkám, a víš proč? Ne. Já říkám, no to je právě, ten člověk potřebuje, aby si mu pomohla. Ten, který je na tvůj úroveň, na mě, co by si mi pomohla. No, já stejně nechci vidět o sebe, co bude, já nemám svůj život jako, můj život je jinak vytvořený. Hodně lidí se ptají, proč nemáš partnerka. OK, mám vybrano, buď partnerka, budu pracovat do 17 hodin, s partnerka budu žít doma, nebo budu pomáhat na lidi. Pro mě jednoduché, když mám partnerka, když mám rodinu, vůbec mě nezajímá tam, že to něco se děje, nebo že jo. Ale jsem vybral ten těžký život a tam je to, co si nikdy nemůžeme koupit. Ten fenomén, který uvidíš, ten bez nevěřící člověk, ho otočíš a on začíná věřit, on zarží. Já za 2 minuty, díky, že jsem nadával na jedna paní, nemocná z rakovina byla, já jsem ji začínal nadávat, hádat, protože ona vůbec mě nechtěla pochopit. A když jsem začínal křičet, schválně jsem to udělal, zkusil jsem poprvé, ona se vylečila. Šla, nedělám si srandu, ona měla jít na nějaké operace za 2 dny a doktory řekli, že před pár dní potřebovala na hlasivky, nebo jak se říká, potřebovala nějaká operace a teď už nepotřebuje. Že tam se zastavilo. A to je právě ta hovorná čakra, kde držíme ta agresie v sobě. Mm-hmm. Díky tomu, že já jsem je překvapil s její agresí, ona je pustila a začínala žít. Ona zrudla a začínala se chovat jinak. Nejenom jsem je, já jsem to dokončil i blbý, já jsem je obejmal, jsem jim řekl děkuju. Ona teď nechápala, proč jim nadávám, křičím, nejenom jsem je obejmal, totálně jsem je zmatil. A nejenom začínala, rozumíš, ale to musíš být i takový člověk někdy, nemůžeš být furt jemný, nebo to, on to nerozumí ten člověk, normálně, řekni mi kolik procenta. Jaký procent? Tady nemluvíme o procenta. Ty můžeš vytvořit 10% láska u sebe. Nebo 3% se budeš smát, 5% nebudeš se smát. Já to nechápu. No, nemáme jiný programy, že jo? Nebo 1% budu spát, 10% budu jíst. No to dělají poslední doby lidé. Teď jsem unavený, budu jíst. Taky no. Podle tak vypadají. Slyšel jsem, ano, i tak to vypadají. No. Všude mluvíme, že máme špatné jídla tohle. No a jak existuje slabí lidé, jako štíhlí lidé postavy, a jak existují tlustí lidé? To je ta energie. U nás se schová, protože ten člověk nevěří sám na sebe, on se bojí, on šíleně se bojí. Hodně lidí, když mluvím o čakry, to jsou ti lidé, kteří... Oni se obalují fyzicky, že? Tak, tam, kde nepracuje čakra, tam už začíná deformace. Určitě je to tak. A tam, kde nepracuje aura, teď si představ, jak vypadají ti lidé. No, protože ta duše nemůže za to, ty je trest, ještě furt něco je. Já například nemluvím o tom, že jsem psycholog, ale hned poznám bankérš, že pracuje. Víš proč? Ne. Oni jsou tady širší vždycky, protože sedí. Rozumíš? Tady ten pasek je normální, ale tam, jak se řekne to u vás? Boky. Magi, okamžitě to poznáš. Buď chlap nebo ženské, to je jedno. Protože on celý den sedí, že jo? A to je deformace. Ta čakra úspěchu je vzadě. Ona nefunguje. Oni protože všechno zavřeli a deformace mají. A na hodně lidem říkám, že si mají ten patrš jako rozchýbat. Oni říkají, že se cítí dobře. A patrš je anténa, který...
Tak jsme tady probrali... Radši nemusím mluvit víc, si myslím. Tak příště budeme pokračovat. No až když se stanou věci, ale... Určitě, počkáme velmi, chvíli. Velmi ráda. No taky, Elžbětko. Tak popřejme si dobrý a rychlý vývoj, dobrou reakci. Ne, já si přeju všechny, aby jsme se změnili, už začínali konečně se měnit, aby jsme byli odpovědní. Pokud chceš někoho ublížit, představ si ty, jak budeš se cítit, když někdo tebe ublíží. Na jeho místo se postav. My soudíme lidi, proč bychom je soudili, kdo jsme my? Ten je takový, jak můžeš vidět, že ten člověk je takový? To je ten mužský princip. My nevidíme sami sebe, koukáme na ty ostatní. A hodně lidi mají rádi, to jsou ty časopisy, ty médii. Proč musíme šagat v ten soukromý život na ten člověk? On je celebrita. OK, proč musíš ho vidět nahý? Ten člověk, protože je celebrita. Nebo která je jeho milenka, nebo milenec, nebo to je jedno. My musíme vidět sami svůj život. Kde jsou naši blízky a to? A to, když se uvidíme příště, budeme se smát na ty věci, protože už to bude fungovat, že? Takže popřejme lidem cestu k sobě. Ano. A hlavně lásku. A doufám, že konečně pochopí, co znamená slovo cesta k sobě, že jo? Tak jsem to od začátku myslela, každý, aby našel tu svoji cestu k sobě. Jak dlouho máš ten pořad? 7 let to bude teď. Za 7 let už některý začíná. Aha, tak dobře. To je super. Aspoň, že netrvá 20 let, že jo? Aby pochopili, co znamená cesta k sobě. Některý nebudou pochopit vůbec, neboj se. Ještě jednu věc bych chtěla vzpomenout, že přichází čas vlastně, kdy ta energie hmoty se bude opět měnit za energii lásky. Takže kdo to tak cítíte, vezměte si svoji energii lásky zpět, svoji energii srdce zpět. A jak se to dělo? Každý ví sám nejlíp. Když se na sebe, ano. Já si myslím, že každý ví sám nejlíp, musíme se kde ji nechal. Ano, za svoje duše. Kde ji vyměnil za něco jiného. A pak mu chybí. Když se soustředíme, pak říkám na sebe. Sami na sebe. Přesně tak. A to je jednoduché. Člověk může se sám testovat. Když si sedne před zrcadlo a bude koukat sám na sebe, bez žádná kritika, jestli dokáže. Rozumíš mi? Rozumím. Přemýšlím nad tím. Ty nemusíš přemyslet. Ty už máš se ti to, když se na sebe díváš ze zrcadla? Já nemám čas. Já jsem se díval 38 let před zrcadlo, když jsem byl učitel a jsem učil kadeřnice, že jo? Já to už nemusím. Já stejně vím, že jsem vošklivý, mně to je jedno, vím, jaká duše mám, to pro mě je důležité. A jak vypadám, to je jedno. Jestli mám takový nos, nebo to, mně to je absolutně jedno. To jsou prázdné slova a energie. No nevím, to krása je... Když se zvedneme teď odsud a necháme v tí lidi díky náš rozhovor v tí srdce, co mají, ta krása. Jinak, tak. Že jsme načančení a obliknutí, a to je jasné, taky dneska je důležité. Ale to je okamžik, přijde reklama, už jsme pryč. No, ale když večer, co smějeme před zrcadlem, tak taky je to pryč. Taky nejsme. No, je to úplně jiný obličej. Ale ten člověk, který si mu nechal něco v srdce, on dlouho přemýšlel na to, tam je ta krása. ty si rozpálil ta jeho krása. Díky tomu, že ty máš to v sobě. Jinak já jsem pracoval i s krásata, která je v televizi. Vím, co znamená modelka. Oni tam jsou nakreslení, oni nejsou namalovaní, takže to všechno vím. takže to je momentná krása. Momentky. Důležité je ta naše. Ano, všechno totálně pomíjivý. Přesně. A ta vnitřní krása ta zůstává. Ale v poslední době vidím i ta krása, že chybí na ulici. Ten kič, jak se oblíkají ti lidé v poslední, no to je strašné prostě. To je prostě strašné. Já jsem estet, no barvy, materiály, materie mezi sebou, no to je prostě, nevím. Co to je za moda, nevím. To, že ti navrháři buď byli vožráni, nebo se zbláznili díky stí, to dneska koukáš, ale víš, jestli to je chlap nebo ženská, OK, super, ale proč všechny musíme vypadat takhle? Nemáme. Já jsem byl v Německu kdysi, v Michově jsem pracoval, všichni se smáli na takové služby. Tam je navrhář v každý velký obchod. Když něco neumíš, zaplatíš si na ten člověk a on ti ukáže, jak se máš obliknout. Mm-hmm. Tak. A to je super. Proto Němci dneska mají jiná moda, jiný styl. A my koupíme si od second hand za 5
na koruny něco a pak někdo ne, od Van Graaff dostal, jako darek jsme dostali něco za 100 tisíce. A když ho dáme dohromady, ono tak vypadá strašně. I materiál, i barvy, to prostě... No prostě kiče moderní. A to je, když člověk nenosí normálně jako esteticky obliknutý, to znamená, že on má bordel i ten kič v duše. Mm-hmm. To chci říct. A nebo taky, že si neumí vážit sám sebe, že tu sebeusu nemá. A to je ta móda práva, který ten rozpálí sám svůj vkus. Ne, že já jsem 200 kilo, asi obliknutý džin, jak jsou moderní tětkom, nalepený po nás a budu chodit tak, protože je moderno, asi pustím ještě fusy až sem, protože je strašně moderní. OK, ale to je, omluvám se, ale to je ta, někdy i nehygienicky. Ty fousy se pustíte až do pasu, to je fakt nehygienické. Ty fousy máme, v Bulharsku máme přísloví na to, nemluvím o fousy, mluvím o vlasy, o všechno možné, lidé, jak si to, ty dredy, všechny ty věci, ta moda neznamená, že všechno je krása. To si myslím. Protože hodně lidí mi říkají, vy jako, proč jste nechal, abyste pracoval jako učitel, navrhář, nebo tam choreograf a jste začínal s tyhle věci. Já říkám, protože kdybych nebyl jasnovidec, dneska nebudete se ptát, nebudeme spolu. A ona začala se smát, to je jako humor takový, ale to je normální. Každý člověk má svůj, já jsem, byl jsem hodně známý, mě to je jedno, vím, jaká je sláva, vůbec jsem nikdy nechtěl sláva v životě, ale jsem je zažil, bohužel. A jaký to je být slavný? Těžký, těžký. Proto tolik lidí pak pije a bere drogy, protože ano, to nemůže ano, ustát, uníst? Ano, to je. Co je protože... tam těžkýho, jak je to? No tam už je ta soukromí, ten zájem nebo... víc, no právě. A to, že všichni ti pochlebují a podporují tvé ego. Ty nemáš už svůj život, konec. Ztrácíš svobodu. Ten, ano, ano. Protože to je ten mužský princip. My koukáme, jak vypadá ten. Nás zajímá ten cizí člověk, ne sami, jak vypadáme. Mm-hmm. A celý život jsem utíkal od, kamery a foťáky. Do dneska jsem mezi kamery a foťáky natočený. Teď už na to jenom tady, ne? No to je to. Podívej. Já se směju. No ale byl jsem 8 let, když poprvé mě dali tam v tom město, jak bydlím jako model. A jsem začínal, říkám, už nechci vůbec, a dítě jsem byl, když mi ukazovali tam na ty banky všude jako reklama. Takže od 8 let vím, jak se chovají bankéři, když mi bylo. Dělám se srandu, ale je to tak. Ten člověk, který utíká od něco, to furt má na... Co to nenávidíš, ho máš doma, že jo? To je jasné. Nenávidíme například faleční lidi. Aspoň 10 příbuzných budeme mít faleční. Nenávidíme například... Myslím, že nemáš doma bankéře. Lidi. No, mám doma ještě i řiditeli. Řiditele ještě horší, no. No, tak ale to je jedno. Všichni žijeme. Protože mě nezajímá, ten jestli bankéř nebo ten jestli ředitel doma. A ty musíš doma vyšit procenta. No, jasně. Tam já tam kreslím procenty, oni říkají, tady se trefil, ale tady uvidíme za chvíli. Zase jsi měl pravdu. OK, já nechci, aby si uvěřil, jestli mám pravdu nebo ne. Člověk, když nechce, i Bůh nemůže mu pomoct. Mm. On nás nechal, sami bychom si pomohli. Tak, Elžbětko, já myslím, že... Moc informace máme. Lidi z nás hlavu jako pátrací balón. Vi? No, aby se to, aby se nezmátili, řeknu ti, už jsou trapní oba dva. To ne. Dělám si srandu, ale víš co, vždycky já jsem učil lidi kdysi, jako finý směr, ale vím, že jedna hodina on bere informace, víc ne. No potom tak to už začne... musím ale končit tím pádem. No právě. Rumenku, moc ti děkujeme za rozhovor. Máme tě moc rádi. No, za to, že jaký jsi lidský, normální člověk prostě. Tak, jak má být. Ale přirozený. Pro mě vůbec není problém, abych ukázal i na ostatní lidi, jak se mají chovat lidsky. Stačí, když to pochopí sami, jestli chce nebo ne. Ale vím, že jedna věc, že když člověk je lidský, líp žije než ti ostatní. To jsem pochopil určitě, a zažil jsem to. Určitě. Když jsem byl... Má to jednodušší, než je se v iluzích. Ano. Když mě vyděsil Matrix, když si já říkám, no tak nezvládnu vůbec, já tady spáchám sebe vražda radši. Všichni mi říkají, že jsem blázen, nevěřili na ty věci v té době. No, pochopil jsem jinak. Chovej se takový, jaký jsi, a uvidíš, jak bude to líp. No. Takže to jsem zažil a můžu natvrdo říct, že každý to může zažít, jestli chce. Mm.
A to, že si lidský, to byli jsme před 20 let všechny takový. Tak. Jenomže jsme ztratili to, zavřeli jsme tě, máme to otevřet. Tak. Všichni máme stejný program. Všichni spíme, všichni jíme, všichni se smějeme, pokud chceme. Nebo koukáme se na psychotrilery, to je jedno, stačí, že žijeme. Takže Ruminku, já ti přeju jenom samé příjemné reakce. Děkuji, no to určitě. Tentokrát doufám, že budou. Určitě. Jak jsme byli trošku tvrdí. Nešetřili jsme nic. Ale někde to je potřeba. To jsi to ESO ještě nechal v kapse. Ještě jsi ho nevytáhl z rukávu, to své ESO. To máme, to dáme na příště, jo? Příště. To byla taková overtíra, taková předehra, jo? Ale nebude příští měsíc. Necháme lidstvo trošku, aby pochopili, že fakt to funguje. Že nekecáme tady nesmysly. I když se smějeme, protože lidé si zvykli, když si jasno vidět, musíš otočit oči, musíš se chovat divně, nějaký tik, aby si měl něco. Víš, kolikrát si ptají lidé, promiň, prosím, tak vypadáš normálně, jenom se směješ a mluvíš. A říkám, no, co mám dělat, mám skakat nebo se otočit? No, to je. Všichni můžeme to dostat. Nejastovický, jednoduchý život. Mm-hmm. Stačí, když si přejeme tolik, kolik můžeme nosit. Víc ne. Tak. Tak jo. Tak se měj co nejlíp. Vy taky všichni a děkuji moc, že jste mi dovolili, abych byl s něčím užitečný prostě. Děkuji. Taky děkujeme. Děkuji.